Michaela Bajerlová a Eva Marie Vráčková po vítězství v prvním kole debla tady na ITF turnaji v Jablonci nad Nisou, když porazili česko-americký pár Anna Vrbenská a Natálie Suková v poměru 7-6, 8-6 v tiebreaku a 6-4, tak začnu u vás, Michaelo, jak byste vy viděla ten debl? Z naší strany to bylo ze začátku nevyrovnaný, jsme se museli sehrát a potom už jsme se sehrali a šlo nám to. Co vy, Evo, jak byste viděla ten zápas? Tak bylo to dobrý, že jsem se rozehrála na začátku 0-3, ale pak mám pocit, že to byl docela dobrý debl. Oni hráli fakt dobře, měli dobrý vole a jsem ráda, že jsme to tady nedohráli. První set, tam byl, jak, dá se říct, jak na houpačce, nejdříve jste prohrávali, pak jste vyhrávali, nakonec to došlo až do tiebreaku, tak co tam rozhodovalo? No tak měli jsme už dřív šance ukončit ten set a oni vždycky taky dobře zahráli, byly to dlouhé výměny, no a tak maličko rozhodlo, no, nějaký dobrý volej, něco ukončení. Co vy, Evo, co podle vás rozhodlo v prvním setu? Já si myslím, že jsme byli docela bojovní, že jsme si věřili a já si myslím, že to bylo rozhodující, no. Potom na konci prvního setu v tom tiebreaku a pátým gemem druhé sady tam bylo asi 10 přerušení, tak jak moc těžké tam je se potom koncentrovat na ten zápas? Tak z začátku to bylo ještě dobrý, potom už nás to taky trošku štvalo, ale furt jsme si říkali, jako dohrajem to, budeme se soustředit a to jsme udělali, no. Co vy, Evo, jaké to pro vás bylo se soustředit prostě na tu hru, když to bylo vlastně, odehrál se game znovu přerušení a furt se to přerušovalo? Si nemyslím, že to byl největší problém, že se to přerušilo, ale spíš, že jsme furt stuhli trošku a že jsme se museli jako do toho zpátky dostávat, no. Potom závěr zápasu, ten se dohrával paradoxně za slunka a zpěvu ptáku, tak jak jste to tam viděli, ten konec? Tak na konci už jsme taky hráli dobře a myslím, že jsme si to zasloužili. Co vy, Evo, jak byste tam viděla ten konec? Tak asi taky takhle, no. Jo, jako já si myslím, že jsme to dokonce dobře dotáhli a jsem ráda, no.